Dobrý den, já mám teďka pred sebou vedoucí prodejny tady v Dolních Budanovicách, paní Marii Jankovu. Paní Janková, takže jak po prvních hodinách otevření prodejny, jak to vidíte? Spokojená, lidí hodně, je tady negativního něco. No co je negativního? Já tady nevidím nic negativního. Zatím. Vážené, máme vážené klasnice, ale to si myslím, že to není takový problém a že si myslím, že se to ujme a že teda bylo velice spokojení tady, protože taková prodejna je čtvrtá na jednotě Hodonín teprve, takže si myslím, že... Jak čtvrtá, vy máte víc, ne? Ale čtvrtá s tímto vybavením, jako Ačková prodejna. Ačková. To je nejvyšší kvalita. Nejvyšší kvalita a vlastně všecko ve dřevě, přístěné regále, tady ty čela, jako, takže jako není taková prodejna každá. Tak si myslím, že jako, spokojení by mohli být. Kolik máte pracovníků tady? Pracovníků u nás tady bude 8, včetně mě teda. Takže a to jsou noví nebo zkušení pracovníci jednotky? Je tady dvě paní, které byly v jednotě Hodonín, které dělali na jiných prodejnách a ostatní jsou tady nové, takže přeju jim taky štěstí, ať se tady zaběhnou trošku. Dobré, děkuji, nech se vám daří, nech se vám daří. Tak, naschledanou. Tak to skoupila. To skoupila slečna, to skoupila slečna. Řekni si, co jsi dostala. Co jsi mamka. Dostala, řekněte. Co koupila mamka? Mamka tady nakoupila. No, plný, skoro plný vozy. Takže vítáte to otevření té prodejny? Ano, určitě. Byla potřeba tady taková větší prodejna. Na Bojanovice. Tak, děkuju. Thank you.